Hezký podvečer, vítám vás po půlroční pauze u komiksových bublin, rádiového pořadu o komiksech a všech věcech kolem něj. Já jsem Lenny a vy se můžete těšit na všechno, na co jste byli před pauzou zvyklí, a v plánu je i několik novinek, takže uvidíme, jak to všechno dopadne, zatím nechci nic prozrazovat. Nejen pro ty, co nás třeba poslouchají poprvé, tak ve stručnosti zrekapituluju strukturu tohoto pořadu. Vysílá se každých 14 dnů v úterý od 5 do 6 večer na online rádiu R a každý díl potom bude k dispozici ve formě podcastu nebo záznamu prostě na webu. Každý 2 týdny se budou střídat takový různý 2 bloky. První z nich je recenzní blok, kde překvapivě budu recenzovat komiksové novinky, které vychází česky. Teď teda budu hlavně dohánět resty z loňského druhého pololetí, takže se můžete těšit na spoustu komiksů z DC New 52 od BB Artu, vlastně nejenom od BB Artu, i od Krve, protože ta vydává Batmana. Takže třeba druhý díl Justice League, nespoutanýho Supermana, právě Batmana, kde se triumfálně vrátil Joker se svým odstraněným obličejem. Dál se můžeme podívat na další 2 díly Předstrážců, Lucifera, Černou orchidej, Usagiho, nebo třeba komiks od Čína o válce na Balkáně. Prostě je toho hodně a myslím, že si každý přijde na svý. A na konci vždycky tady těch recenzních bloků, pokud zbyde čas, tak se podíváme do USA na ty nejzajímavější věci, které se objevily na poli amerického komiksu, když tady prostě říkám, že se převážně to budou novinky z Marvelu, protože to je to, co mě baví a v čem se vyznám. Druhý blok, pak mnohem víc tematický, může jít o nějakou přednášku o komiksové postavě, povídání o scénáristovi, o vydavatelství, nebo to může být rozhovor. V minulosti jsem tady měl třeba Petra Kopla, což je český autor, scénárista, kreslíř komiksů. Václav Dorc z nakladatelství Comic Centrum tady povídal o svým edičním plánu. Radek Komiksák se tady rozpovídal o tom, jaký to je provozovat komiksový obchod v Brně. A i letos plánuju několik hostů. Zatím taky nebudu nic prozrazovat. A vlastně tady máte i prostor vy, protože pokud máte nějaký tipy a přání, tak je můžete zkusit napsat. Vím, že pár lidí mě psalo a chtělo nějakou přednášku o DCčku, v kterým se přiznám, že nejsem tak úplně moc kovaný, ale uvidíme. Teď teda úplně nebudu mít za stolik času, protože píšu diplomku, což neznamená, že komiksové bubliny budou mít další pauzu, ne, budu se snažit prostě, aby byly každý ty 2 týdny, ale nevím, jestli si můžu dovolit takhle nějaký podrobnější rešerše. Dostáváme se k poslednímu bodu a to je Facebook tohoto pořadu Komiksové bubliny. Najděte si tam tu stránku, lajkněte ji, poznáte ji podle ikonky s nápisem PAU. A mimochodem, pokud mě poslouchá nějaký grafik a chtěl by mi zcela nezištně udělat logo, tak budu moc rád. Tak na těch facebookových stránkách tam můžete psát vaše dotazy, můžete je tam psát během vysílání, já se vám na ně budu snažit co nejlíp odpovědět. Můžete tam psát vaše přání na nějaký třeba hosty nebo témata, tipy a tak dále a tak dále. Prostě jsem tady pro vás. To je úvodu vlastně všechno. A co teda dneska uslyšíte? Dneska nemáme úplně ani jeden, ani druhý blok, protože se rozjíždíme, bude to takový volnější. Čeká vás jedna recenze, a to na komiks Scalpy od Jasona Aarona, a potom jsem právě dal prostor vám, abyste na Facebooku psali, co chcete slyšet, a vyplynulo z toho, že nejvíc lidí zajímá chystaný mega event od Marvelu Secret Wars, kterému se tady budu věnovat, a rád bych se věnoval i UKKčku nebo ultimátnímu komiksovému kompletu, který ohlásil, že vlastně bude pokračovat a vyjde tady druhá 60. A ještě než se pustím do na Scalpy, tak jsem zapomněl jednu věc, a to, že na facebookových stránkách si i několik z vás psalo o informace o nových Star Wars z nakladatelství Marvel. Pokud to nevíte, tak vlastně komiksy ze světa hvězdných válek strašně dlouho vydávalo nakladatelství Dark Horse, a poté, co vlastně značku Star Wars koupil Disney, tak komiksy pomalu přešly k Marvelu. A teď je on výhradním držitelem práv on. Začala vycházet série Hvězdní války od Jasona Aarona a zítra vychází další řada od Darthu Vaderovi.
Star Wars se dneska věnovat nebudu, ale určitě je to zajímavý téma a v jednom z budoucích dílů určitě bude. Takže dočkáte se. A teď už Skalpy, což je komiks, kterým se českým čtenářům konečně představuje jeden z nejlepších současných scénáristů amerického mainstreamu a můj velký oblíbenec Jason Aaron, o kterém možná někdy v budoucnu bude samostatný díl. Aaron do komiksového světa prorazil u nakladatelství Vertigo komiksem o válce z Vietnamu jménem The Other Side a líčil tam tenhle konflikt z pohledu obou válčících stran. A získal za něj dokonce nominaci na Eisnerovu cenu, což je nejprestižnější komiksový ocenění. Šéf Vertiga byl z tohoto komiksu nadšený, byl spokojený a tak dal Aaronovi zelenou na to, aby rozjel další a mnohem delší sérii, protože The Other Side mělo jenom 6 sešitů a vznikly Skalpy. Drsná kriminálka z prostředí indiánské rezervace. Skalpy, první book se jmenuje Země indiánů, nejdřív vycházely česky v magazínu Krev po jednotlivých sešitech a jelikož se čtenářům líbily, tak se dočkali i nedávno souborného vydání. No ještě aby ne. Indiánská rezervace, to je místo, který si prosím vás vůbec nijak neidealizujte. Pokud si představujete pár smutných indiánů, kteří sedí kolem totemu a vzpomínají na svoje předky a na to, jak lovili bizony, tak jste na omylu. Rezervace patří mezi nejchudší místa Ameriky, bují tady kriminalita, pašují se drogy, všichni jsou neustále na mol, jsou nevzdělaní a nemají práci. Navíc rezervace mají díky zákonu zvláštní postavení a nespadají pod jurisdikci jednotlivých amerických států. Funguje tam vlastně jenom místní kmenová policie, která je ve většině případů skorumpovaná, a případně FBI. No, uznejte sami, tohle je ideální prostředí pro komiks. Skalpy se odehrávají v rezervaci Prérijní růže, která přesně odpovídá tomuhle popisu. Jo? Drogy, chlast, chudoba, kam se člověk podívá. Všemu tady šéfuje náčelník jménem Rudá Vrána, který velí kmenový radě, má pod palcem místní policajty, kšeftuje s drogama a zrovna se díky podpoře nějakých prostě jiných bohatých investorů chystá otevřít obrovské luxusní kasíno. Hlavním hrdinou série je Indián Dashiell Zlej kůň, plešoun, který nejde pro ránu daleko a nedělá mu prostě problém samotnému vymlátit bar plnej opilců. Dashiell strávil v Prérijní růži své dětství a ve 13 letech rezervaci opustil. Teď je zpátky a shodou okolností se díky náčelníkovi Rudá Vrána stává právě členem kmenové policie. Rozhodně nečekejte žádného Mirka Dušína, který jde tu rezervaci spasit a zachránit je před drogama a vším. Ne, vůbec. Jako Dashiellovi je tohle úplně jedno, svůj domov nesnáší a hnedka v prvním sešitě nemá problém vzít svoji matku, která demonstruje proti tomu kasínu a škrábnout s ní o kapotu auta. Jak se brzo ukáže, tak nic není, jak se zdá, a Zlý kůň se vrátil do rezervace z jednoho konkrétního důvodu. Skalpy jsou už od prvního sešitu nabušená jízda a mě prostě nadchly. To prostřední rezervace je parádní a od něj se odvíjí i postavy. Tady nenajdete žádný hrdiny, který by si člověk oblíbil. Tady jsou všichni zkrachovalí trosky, který ví, že v téhle díře zhní do konce života. Krásně to jde třeba vidět na postavě Dashiellovy dětské lásky, která má teďka manžela, ale prostě roztahuje nohy před kdekým. Jo? Co jiného má taky dělat? Jo? To je díra, ten nic není. Aaron obecně rád píše nejrůznější psychopaty a tady jich má plnou knížku. Atmosféru navíc dokonale dokresluje Guerrova kresba, která na první pohled není vůbec líbivá, a když si ten komiks prolistujete, tak mě třeba vůbec nezaujala, působí hodně syrově a nutno říct, že ty postavy vypadají kolikrát i hnusně. Ale když se začtete, tak ona k tomu úplně parádně sedne. Jo? Taková divná kresba k divnému prostředí, kde jsou všichni na dně. Země indiánů je jako většina prvních booků hlavně seznamovačka. Dozvíte se, kdo je kdo, jak to v rezervaci chodí a bude i pár flashbacků. Do toho tam
sem tam přijde nějaká akce, přestřelka, to většinou, když Dashiell bojuje co by policajt proti různým drogovým dealerům a samozřejmě dialogy, kde nechybí tuny prostých slov. O překlad se tady výborně postaral Štěpán Kopřiva a pokud znáte jeho knížky a jeho styl, tak jde tady krásně poznat. Skalpy jsou drsnej komiks pro dospělí, který mě aspoň na českém trhu zoufale chyběl. Aaron může na první pohled připomínat ty nejlepší věci od Gartha Ennise, ale má svůj specifický styl, teď nechci tady do těch rozdílů zabředávat. A pokud se někdy dokopu k sestavení žebříčku nejlepších komiksů za loňský rok, tak Skalpy v něm určitě nebudou chybět. Tady je to za mě jasných 5 hvězdiček. Vy posloucháte komiksové bubliny s Lenym a na Facebooku už se tady objevilo pár reakcí. Nejprve Marek Oswald mi tady nahodil pokus o logo, což udělal moji černobílou fotku, za což mu děkuju, ale přece jenom bych chtěl něco jiného, nejsem takový egoista, abych se potřeboval dívat na svoji fotku. A Vilém Kolínek se ptá, jestli má cenu kupovat Skalpy, když už je má v krví. No, to ať si zváží každý sám, protože ta knížka, která teď vyšla, to je přesně těch 5 sešitů, které vyšlo v časopisu Krev, jsou prostě teďka sebraný v jedné knížce. Budou samozřejmě vycházet další už nový díly a je jenom na vás, jestli to prostě chcete mít i ten první díl knižně nebo ne. Ještě než se pustím do těch rozboru těch tajných válek, tak je dobrý si říct něco obecně teďka k Marvelu a DCčku. Obě tyhle velký vydavatelství plánují nějaký změny. U Marvelu to je tak, že ohlásil, že v květnu začne obrovský mega event, největší event, který Marvel kdy udělal jménem Tajné války. Bude trvat strašně dlouho, snad rok, nevím. Teď nevím přesně, kdy má skončit. A po jeho konci prostě bude něco novýho. Jo? Zatím nikdo neví co. A nakladatelství DC to taky chystá velký změny. A pokud asi není úplně vhodný pro DCčkáře přirovnání, ale označil bych to jako taková DC obdoba All New Marvel Now, kdy oni se chystají, tam teďka jede, myslím, event jménem Convergence a jakmile ten skončí, tak zároveň končí označení DC New 52, New 52, která jela už několik let a prostě která přinášela nový série a nový začátek, tak to končí. Ale končí jenom to označení. Všechny série u DCčka pojedou dál a všechny takový ty hlavní série jako Superman, Batman a tak dále budou pokračovat a nemění se a jejich číslování, prostě jedou dál. Zároveň ale spousta sérií u DCčka končí, respektive končí tak, že budou nahrazeny jinou. Jo? To se třeba týká série Earth 2, která se bude jmenovat Earth 2 Society. Rozjede se spousta nových dalších řád, kde zajímavé je rozhodně Paragon 8 od Gartha Ennise, což Paragon 8 neboli v češtině Paragraf 8 je banda takových těch retardovaných hrdinů z komiksu Hitman. A podle serveru Comics Alliance je jedním z hlavních důvodů to, že DCčko strašně stagnuje. Ve chvíli, když se podíváme na prodeje komiksů, tak Marvel tady DCčko solidně drtí. Za loňský rok Marvel ovládl sám více jak 1/3 komiksového trhu. V prodeji sešitovek vydal 9 z 10 nejprodávanějších sešitovek loňského roku, kdy jediná, která vlastně nebyla od Marvelu, byla z nakladatelství Image, takže tady DCčko solidně utřelo. A zároveň Marvel strašně sklízí body za to, že vychází vstříc feminismu a takovým přizpůsobuje komiksy ženským čtenářkám. Protože to se v Americe hodně ukazuje, že komiksy stále víc a víc čtou ženský. DCčko prostě, nebo podle aspoň Comics Alliance byla cílovka DCčka vždycky hlavně takový ti pubertální kluci a prostě mužská demografie a teď se to chystají změnit. Takže čeká vás spousta komiksů od ženských autorek, ženských kreslířů, komiksů s černochama v hlavní roli, který budou psát černoši. Prostě i DCčko bude víc multikulty. A teď už zpátky k Marvelu a k Secret Wars. Všechno vlastně, nebo
Secret Wars začalo u pána, který se jmenuje Jonathan Hickman, myslím, teď mluvím o těch nových, což je scénarista, který psal u Marvelu dlouho Fantastic Four, později Future Foundation, psal minisérii o agentech SHIELDu a on píše takový ohromný velkolepý ságy a ve chvíli, kdy došlo na reboot nebo přečíslování Marvel Now, tak on dostal na hraní Avengers. A v té chvíli, nebo už někdy předtím ho napadlo, že by chtěl udělat další tajný války, další prostě obrovský event. Jednal o tom s editorem a ten mu dal zelenou. Takže už od toho roku 2012, kdy začaly vycházet série Avengers a série New Avengers právě od Jonathana Hickmana, tak se schyluje a pomalu se buduje k tomu, co vyústí v tajný války. Jak asi víte, tak Marvelovský vesmír je multiverzum, kdy prostě existuje vedle sebe nekonečně mnoho alternativních vesmírů. Pokud čtete třeba komiksy, co vychází v ultimátním komiksovém kompletu, tak Marvel 1602 od Neila Gaimana. To je jeden alternativní vesmír. Starý dobrý Logan, další alternativní vesmír. Ultimátní Spider-Man, ultimátní X-meni, další alternativní vesmír. A takhle jich je tam prostě strašně moc. A v centru každého marvelovského vesmíru je planeta Země. Neptejte se mě proč, asi protože tam je nejvíc superhrdinů, prostě Země je centrem. A právě v sérii New Avengers oni objeví, že se schyluje, že dochází k jevu, který se jmenuje Incursion, byly inkurze. Znamená, že dvě planety Země z těch alternativních vesmírů se pomalu přibližují a hrozí jejich srážka. Když té strážce dojde, tak to udělá boom a oba ty vesmíry prostě skončí, oba přestanou existovat. A samozřejmě to se hrdinům nelíbí a snaží se to nějakým způsobem vyřešit, snaží se ty incursion zastavit, což jim samozřejmě nejde. Nebudu tady spoilovat, ta série je výborná, je to jedna z nejlepších věcí, co v současném Marvelu vychází a pokud vám nevadí rozsah, že to má přes nějakých 70 sešitů, tak si ji určitě přečtěte. Teda to jsem ještě neřekl jednu věc, že ve chvíli, jak jedna z věcí, jak té incursion můžete zabránit, tak to je to, že nějakým způsobem odcestujete na tu druhou paralelní zemi a vyhodíte ji do podvětří. Prostě úplně zničíte. V tom případě k té strážce nedojde a oba ty vesmíry budou zachráněny. Jo, ale budou zachráněny za cenu, že prostě zlikvidujete planetu Zemi. Hodně zjednodušu, Hickman si s tím dál víc ještě hraje, ale to teď není důležitý. No, postupně dochází k tomu, že v současnosti nějakým záhadným způsobem prostě multiverzum přestalo existovat a najednou už máme jenom nějakých 21 alternativních zemí, které se postupně budou srážet. A každá ta incursion, každá vlastně ta doba, kdy se ty dvě planety objeví a pomalu se sráží, tak to trvá 8 hodin. A právě dojde k tomu v posledním čísle Avengers a New Avengers, že se budou srážet asi dvě nejznámější verze Marvelovského vesmíru, teda Marvelovského multiverza, to právě Země 1616, což je vlastně ten hlavní vesmír, kde jsou všichni ty komiksové série, a potom Země 1610, což je právě ten alternativní vesmír, ultimátní vesmír. Tak tyhle dvě se srazí a měla by to být už ta poslední finální inkurze, ke které dojde. Tady opravdu ta srážka bude, protože žádný z těch superhrdinů jako se nějak nedokáže odhodlat zničit tu jinou zemi. Zatím nevíme, co se stane, protože někteří superhrdinové zatím ty země likvidují ve velkým, teda ne úplně superhrdinové záporáci, takže uvidíme, jak necháme se překvapit. A právě tady z té srážky přestane existovat celkový marvelovský multiverzum a bude existovat jenom jedna věc a to je Battleworld, nebo místo, kde se budou odehrávat Secret Wars. Marek Osvald se ptá, jestli existuje nějaký alternativní vesmír, kde Cyclops není takovej lulán. Já se přiznám, že nevím, protože X-menovský alternativní vesmíry nemám příliš načtený. Asi v tom nejznámějším Days of Future Past Cyclops není, tam je mrtvej. V ultimátních X-menech je taky takovej skautík, ale úplně není tam tak hrozný, jestli myslím, jak v klasickém vesmíru. V Marvel 1602 je taky takovej blbeček. No, jako těžko říct. Uvidím, jaký bude v Age of Apocalypse, to jsem ještě nečet, chystám se na to. Každopádně prostě Cyclops vždycky je takovej ten skautík a to se moc nemění. Ale poměrně zábavný byl v
v jednom sešitě, jak se to jmenovalo, Avengers Babies versus X-Babies, kde prostě malý Cyclops ukradl kapitánu Amerikovi medvídka a díky tomu se prostě začali X-meni s Avengerama rubat. Tak tam byl poměrně vtipnej. Takže zpátky k Secret Wars. Jak jsem říkal, dojde k velké strážce planet a veškerý marvelovský multiverzum přestává existovat. Jo? Všechno najednou udělá vždyť a vznikne něco, co se jmenuje Battleworld a který je složený z fragmentů, se jmenují domains různých alternativních vesmírů a celkem jich je 41 a můžete si je všechny prohlídnout na oficiálních stránkách marvel.com. Link jsem házel do facebookové skupiny. Tam, když si rozkliknete Enter Battleworld, tak se vám objeví mapka všech těch území. Problém je, že spousta těch území zatím Marvel drží v tajnosti a postupně je odtajňuje. Takže úplně zatím nevíme, jaký všechny alternativní vesmíry tam budou a zároveň nevíme, jestli každý alternativní vesmír musí nutně mít svoje území. Tady je trošku zajímavý, že na jednu stranu tady máme území, které odkazují na různý ty marvelovské alternativní vesmíry. Jo? Máme tady ten 1602, máme tady Future Imperfect, máme tady Egyptiu, máme tady Days of Future Past, animovaný seriál X-menů a tak dále a tak dále. A potom tady máme území, kde se odehrávají eventy, které ale proběhly v té hlavní komiksové kontinuitě, v té zemi 616. Jo? To je třeba občanská válka. A teď tady má být jedno území, který prostě je dělaný podle občanské války. A fanoušci spekulují, jestli to prostě bude jakoby Marvelovský univerzum v minulosti s těma stejnýma postavama, nebo jestli to bude nějaký alternativní svět. To se zatím neví. Každopádně na té mapce si můžete všechny ty alternativní vesmíry rozkliknout a je tam krátký popisek o tom, o čem to každý území je, kdo tam vládne a co byste si případně měli přečíst. Problém je, že zatím spousta těch věcí je prostě v tajnosti a budou postupně odtajňovaný. První vlna se vlastně zpřístupní 17. února, další vlna 2. března a poslední vlna 10. března. I tak ale zůstávají asi 3 území nebo kolik, 3, teď koukám na tu mapku, které jsou prostě classified a o kterých nic nevíme. Každopádně, když si budete průběžně pročítat informace z různých komiksových stránek, tak Marvel to dělá chytře a každý den vypouští nějaký nový informace ohledně Secret Wars a můžete se něco dozvědět o těch území. Dá se říct, to dneska udělal díky území, který se jmenuje Killville, o kterým nikdo nic nevěděl, který prostě bylo jedno z těch takových tajných území. A dneska Marvel oznámil, že v Killvilleu se bude odehrávat série, která se jmenuje MODOK Assassin. MODOK je takový ten Ironmanovský záporák, taková ta velká hlava v létajícím křesle. A Killville má být prostě nějaký území, kde se běžně vražda tam není nic nezákonného a mají se tam objevovat takoví ti největší záporáci jako Bullseye, koho tam psal, Barona Morda a právě Modoka. Tak jsem na to docela zvědavej. Jo, a Kill Bill zatím není odtajněný a pokud jste si přečetli článek o Modokovi, tak vy víte, co tam bude. Těch území je hrozně moc, jak jsem říkal, je 41. Jsem zvědavý, jak se to bude kombinovat. Každopádně, jak jsem říkal, není nic jiného než jenom Battleworld. Takže všechny série, které budou od května, kdy tohle to začne v Marvelu vycházet, budou spadat pod tajné války. A protože by v tom byl bordel, tak se Marvel rozhodl, že to trošku zpřehlední a každá série bude spadat do jedné ze 3 kategorií. Respektive bude vycházet ta hlavní eventová série Secret Wars, kterou píše Jonathan Hickman, který píše ty Avengers. Potom budou existovat 3 značky, prostě každá série bude mít jednu z těch značek. První z nich je Last Days, poslední dny, což je značka, která bude asi ukončovat většinu těch tradičních sérií, které v Marvelu vychází. A tam jde prostě o to, že jak dochází k té inkurzi a plánují se srazit ty 2 planety, tak najednou všem hrdinům bude jasný, že umřou. A že mají posledních 8 hodin života.
A právě v sérii Last Days se bude řešit to, jak a s kým je stráví. Možná si říkáte, proč se to jmenuje Last Day, poslední dny, když půjde jenom o 8 hodin, na to Axel Alonso, vlastně šéf-editor, prostě odpověděl tak, že Last Day zní mnohem líp než Last 8 Hours. Další bude War Zones, nebo válečné zóny, což je označení, který bude mít asi většina sérií. A to jsou série, kde budou blíže prozkoumávat jedno z těch území. Případně 2 sousedící území. Jo, to je třeba ten MODOK Assassin, který se bude soustředit na ten Killville a další takový. Jo. Marvel 2099, to je jedna z těch zón, je jakoby budoucnost. Marvel má alternativní vesmír, který je jakoby budoucnost 2099. Možná znáte, v současnosti vychází Spider-Man z této doby, tak bude vycházet série, kde už nebude jenom Spider-Man a budou tam i Avengers a další řady. A poslední bude Battleworld, což je označení, který bude asi to hlavní, a to se má soustředit právě na takový ty velký konflikty v rámci Battleworldu, bude se soustředit na to, kdo tam vládne, kdo s kým se paktuje proti komu. Bude to zajímavý. Zatím pořádně nevíme, co bude vycházet, zatím nevíme, kolik těch sérií bude, protože Marvel to tají a postupně vypouští nový a nový. Třeba je jasný, že si z toho sám dělá prdel, protože bude vycházet třeba série Deadpool's Secret War, která má nějakým způsobem fušovat do toho původního eventu z roku 84, teď si nejsem úplně jistý. A bude to hodně. No a otázkou je, co se stane, až Secret War skončí, protože, jak jsem říkal, není žádný marvelovský vesmír. Jo? Bude jenom ten Battleworld, budou jenom ty fragmenty těch jednotlivých alternativních realit a docela se nabízí možnost restartu. Jo? To je to, co dělá DCčko, že prostě najednou všechno začne od začátku a my budeme znovu sledovat prostě, jak Spider-Man třeba kousne radioaktivní pavou nebo něco takového. No a právě Marvel se chodí kolem horký kaše, jako otevřeně nic takového nepřiznal, ale spíš to vypadá, že jako cestou restartu jít nechce. Spíš to bude prostě další reboot, bude spousta nových sérií, uvidíme. Odpověď na tohle přijde už v květnu, kdy je akce, která se jmenuje Free Comic Book Day, což je den, kdy v Americe prostě se rozdávají komiksy zadarmo, což je strašně super, bohužel jako my Češi si na to můžeme nechat zajít chuť. A v rámci tady toho Free Comic Book Day vyjdou u Marvelu 2 sešity. První je Secret Wars 0, což je pro fanoušky, kteří nečtou ty Hickmanovy Avengers, a bude tam shrnutý, co se stalo, a uvede je to do děje, aby prostě mohli naskočit a začít číst ty Secret Wars. A potom je druhý projekt a to budou Avengers, All New, All Different Avengers, z brusu nový, z brusu jiný. A tam se právě měli ukázat, jak budou vypadat Avengers ve chvíli, kdy tyhle ty tajné války skončí. To je asi tak všechno, co bych vám k těmhle tajným válkám řekl. Těch 41 jednotlivých území se mě tady představovat nechce, protože kolikrát to jsou jenom spekulace. To si můžeme třeba nechat na příště. Pokud vás něco zajímá, tak pište na Facebook. Stopli jsme Beyonds, vy posloucháte komiksové bubliny s Lenym a ještě než se vrhnu na UKKčko, tak Jirka Palounek se ptá, kde bych měl naskočit na současnou komiksovou sérii Avengers, abych měl během Secret Wars věděl, co se děje. No Jirko, tady je problém, ty nemůžeš nikam naskočit, ty musíš začít číst od začátku, protože tohle je Jonathan Hickman a Jonathan Hickman píše obrovský sáhodlouhých ságy, do kterých prostě nenaskočíš. Takže potřebuješ číst Avengers, který začaly vycházet v roce 2012, a potřebuješ číst New Avengers, který taky začaly vycházet v roce 2012. Hlavně teda ty New Avengers jsou klíčový, ty Avengers začnou být důležitý až tak po 20. sešitu, ale úplně asi není vhodně přeskakovat. A aby to byla ještě větší sranda, tak kolem 18. čísla Avengerů a 9. čísla New Avengerů začne event Infinity, kdy vlastně Thanos
s jeho armádou se chystá invazi na Zemi a zároveň prostě Avengers a další pozemští hrdinové letí do vesmíru bojovat proti takové kosmické rase, která si říká Builders, a to musíš přečíst taky, i když Infinity má jenom 6 čísel, takže to není tak hrozný. A tohle všechno prostě tvoří jeden velký obraz, z kterého vyjdou ty Secret Wars. Pokud by se ti to nechtělo číst, tak můžeš zkusit počkat do toho května, až vyjde v rámci toho Free Comic Book Day ty Secret Wars 0, a který by tě měli nějakým způsobem uvést do děje. A teď už k UKKčku, pro ty, co nevědí, UKKčko je zkratka pro ultimátní komiksový komplet, což je projekt italského nakladatelství Hachette, který každý 14 dní vydává vlastně do trafik komiksovou knížku v pevné vazbě a je to vždycky nějaký uzavřený příběh, většinou uzavřený příběh, výjimečně na 2 části ze světa Marvelu. Což pokud jste nekomiksáci, vězte, že 250 korun to teďka stojí za knížku v pevné vazbě, je úplně super cena. Normálně, kdybyste šli do knihkupectví, tak za něco takového zaplatíte kolem 500-600. Takže berte, dokud to je. UKKčko vychází u nás už docela dlouho, možná je 2 roky, si úplně nejsem jistý, a je dost populární, takže původní 60 skončí a začne vycházet druhá 60. Aby jsme vůbec pochopili logiku druhé 60, tak je důležité se podívat na to, jak to vypadá v Británii. Protože tam UKKčko začalo vycházet jako první a tam jsou ty díly řazený chronologicky. První díl je Iron Man Démon v lahvi z nějakých 70. let a poslední díl je Event Siege, který je z roku 2010. Ta nová 60, ten event, tuhletu kolekci rozšiřuje. 20 dílů vyjde po roce 2010 a 40 dílů je takzvaná edice Classic a ta vyjde, tam budou prostě ty začátky Marvelu před těma 70. léta, před tím Iron Manem. A to se dostáváme prostě k problému. Vlastně už první problém je, že celý tohleto řazení postrádá jaksi v České republice smysl, protože tady panovaly některý škatulatá, hejbejte se s titulama, přidával se, já nevím, první díl Zimního vojáka, přidávali se Avengers na ostří nože a tak dále a prostě ty čísla se pomíchaly, takže to vůbec nesedí a poslední věc, která u nás vyšla, není Siege z roku 2010, ale je to Astonishing Thor, které je z nějakého roku 2011, to si ten rok teďka nevím, je každopádně až po Siege. Takže tohle to přestává dávat smysl. No a problém je, že zatímco ta první 40, to je jako v pohodě. Tam problém může být to, pokud jste četli, já nevím, ty věci jako Iron Man Démon v lahvi a Tajný války nebo Dark Phoenix ságu X-Menu a nebavili vás a přišli vás strašně retro, tak vás nejspíš nebudou bavit ani tyhle ty věci, protože ty jsou logicky ještě starší. Ale opravdu je dobrý zmínit, že UKKčko vypíchlo fakt takový ty kultovky, který by si měl každý zájemce o Marvel přečíst. Je tady třeba Příchod Galaktuse, což je strašně slavný příběh. Je tady Nick Fury, Agent of S.H.I.E.L.D., který byl zejména progresivní svou kresbou a svýma obálkama. Vyjde tady Zrození Ultrona, kde se poprvé v Avengerech představil robotický Vision. Vyjdou tady nástup druhé generace X-Menů, smrt Gwen Stacyové, Avengers Kree Skrull War a Avengers Krovak Saga, což jsou údajně 2 nejlepší příběhy z Avengers, které jsou teda hodně velký retro. Ta 40 Classics je super. Problém může být, že pro možná spoustu současných fandů, který přichází k UKKčku s tím, že mají rádi jako ty filmy, tak si koupí komiks, tak to pro ně může být starý. No a pak je tady ta jakoby současná 20. A tam je problém, protože Siege skončilo někdy, já nevím, březen, květen 2010 a jako jejich hranice je Marvel Now, což je podzim roku 2012. Takže oni měli pouhé 2 roky na to, aby vybrali 20 komiksů, který vyjde. Jo, zároveň to musí být věci, které fungují jakoby sami o sobě, potřebují to být začátky sérií a ideálně by to mělo být zaměřený na různý hrdiny, jo, aby vám 20krát nevyšel Spider-Man.
Já většinu těch retro věcí nečet, takže vám o nich zase tak nic bližšího nemůžu říct, ale tady tu pozdější 20 mám docela solidně načtenou, tak se můžeme podívat a můžu vám trošku říct svůj názor, co si myslím o tom, co vyjde. První věc je Spider-Man od Marka Millara ze série Marvel Knights, které je úplně boží. Problém je, že v UKáčku nevyjde komplet. Jo, to je zrovna jako jedna výjimka, když většinu prostě příběhů tam vychází rozpůl na ty dvě části, tak u Spider-Mana ne. To je trilogie a u nás by měly být jenom první 2 díly, což je hrozná škoda. Každopádně tenhle Spider-Man je úplně kulervoucí, je našlapaný akcí, jde o to, že tam někdo unese tetičku May a Spider-Man je úplně v řití a neví, kdo to je. Jo? A nikdo se mu neozývá s nějakýma podmínkama, s nějakým výkupným nebo s něčím takovým. Jo? Prostě už to jsou týdny, měsíc, on prostě neví a je strašně zoufalej a snaží se dělat, co může, aby tu tetičku našel. A tohle se odehrává právě krátce, nebo někdy v tom období, kdy Spider-Mana psal J. Michael Straczynski a kdy právě Peter Parker odhalil tetě May tu svoji totožnost. Tak to je Marvel Knights Spider-Man. Zůstanu u Spider-Mana, pak vyjde Venom od Ricka Remendera, což je naprosto boží komiks. Venom je v tomto případě Flash Thompson, což je klučina, který na základce šikanoval Petera Parkera, takový ten slavný fotbalista. A on narukoval do armády v Afganistánu nebo někde přišel o nohy a přihlásil se právě do programu jakoby supervojáka nebo něčeho takového a oni do něho vpustili symbionta, vpustili do něho Venoma a díky tomu on může chodit. A zároveň jako se vláda snaží, má tam v něm nějaký implantáty, ve chvíli, kdyby prostě se Venom vymkl kontrol a začal požírat lidi, tak bžt a Flash jde do kytek. On je poslaný na nějakou špionážní misi, aby tam zastavil Jack O'Lanterna, tož je takovej něco na způsob goblina, akorát na tom kluzáku není skřítek, ale je tam týpek s hřící hlavou ve tvaru dýně. A je to opravdu boží řada, je to temnej Spider-Man a je to skvělý. Potom tam vyjde Spider Island, což je Spider-Manovský event o tom, že objevuje se záporák ze 70. let jménem Jackal, Šakal, což je týpek, který třeba naklonoval Gwen Stacyovou. A dochází k experimentu, že najednou všichni na Manhattanu získávají pavoučí schopnosti, ty stejné schopnosti, které má Spider-Man. Ostrov nebo Manhattan se uzavře do karantény a všichni si nejdřív myslí, jak je to strašně super, jak můžou šplhat po zdech a střílet pavučiny. No a ukáže se, že oni později začnou mutovat do pavouků a Spider-Man společně s Venomem jsou jediní, kdo to může zastavit. Kritika vynášela Spider Island hodně vysoko. Mně se to líbilo, ale tak utržený z toho nejsem. Další 2 Spider-Mani vychází z ultimátního vesmíru, kdy je to Death of Spider-Man. Jak asi, nebo možná to víte, možná ne. Jak tady vycházel český ultimátní Spider-Man a spol, tak tady vyšly nějaký prostě první 3-4 knížky začátku té série a UKáčko vás hodí úplně nakonec, kde Sinister Six zabije Petera Parkera. A na to navazuje Miles Morales, což je nový Spider-Man, který nastoupil místo Petera Parkera, je to Hispánec a je to postava, která se stala strašně populární a je to prakticky jediná věc, která drží ten ultimátní vesmír při životě. Potom vyjdou Thanos Imperative, což je docela podle mě průser, tohle vít nemělo, protože Thanos Imperative je závěr něčeho, co se jmenuje Marvel Cosmic. Marvel Cosmic je série z několika kosmických událostí, který začal sérii Annihilation, pokračoval přes Annihilation Conquest, začala vycházet série nová, Guardians of the Galaxy, kdy se začaly míchat do několika kosmických eventů a celý to vyvrcholilo Thanos Imperative. Takže vy prostě dostanete jakoby poslední díl seriálu. UKáčko, ale aspoň bude v češtině komiks z Guardians of the Galaxy, což většina z vás chce. Potom vyjde Deadpool Wade Wilson's War, což je opět první Deadpool, který vyjde v češtině. Bohužel je to zrovna tohle a já jsem si to četl teďka v neděli a trpěl jsem u toho a ten komiks byl příšernej.
A já věřím tomu, že pokud to bude číst někdo, kdo s Deadpoolem nikdy nic nečetl, tak se mu to bude líbit. Ale ten komiks prostě přišel otřesná kravina, kdy celý je to o tom, že v Mexiku dojde k nějakému masakru, a za které je údajně zodpovědný Deadpool a je převezený do Washingtonu a vypovídá před senátní komisí a on jim začne povídat svůj jako příběh, svoji verzi originu a o tom, jak pracoval v komandu s Bullseyem, Silver Sable a s Domino a jako žoldáci prostě dělali různý mise. A co mě na tomhle komiksu úplně extrémně štvalo je to, že tady úplně Deadpool strašně bourá čtvrtou zeď. Jo, je příliš out of character. Samozřejmě Deadpool je tímhletím slavný, že prostě hláškuje a občas komunikuje se čtenářem, ale vždycky to jsou takový decentní vtípky. Jo, kdy on tam třeba v původní sérii potká Bullseye a Bullseye mu říká, hele Deadpool, kdy jsme se viděli naposled? A mu říká, v čísle 16 v Řecku. Jo, to je celý. A tady několika scén, nebo třeba v poslední scéně Deadpool vyloženě zastaví děj a chodí po tom zastaveným senátu a prostě baví se se čtenářem a tohle to Deadpool nikdy nedělal a tohle to prostě není Deadpool. Dobrý, jdeme dál. Další věc, která tady začne vycházet, jsou věci cílené na Avengers, protože v Marvelu je hrozně moc eventů a eventy se točí kolem Avengers. První věc, která, dá se říct, navazuje na event Siege, který vyjde v té původní 60. obležení, je takzvaný Avengers Prime, což je docela blbina, kdy se poprvé od těch událostí občanské války setkává Iron Man, Kapitán Amerika, což je Steve Rogers, který se vrátil s mrtvým krátce předtím, a Thor, a dostanou se do nějakého alternativního světa, něco ze severské mytologie a jakoby učí se znovu spolupracovat a prostě vyříkají si to, co je mezi nima. Potom vlastně se rozjeli 3 nový Avengers řady, začaly znovu vycházet Avengers, začaly znovu vycházet New Avengers a nově se rozjeli Secret Avengers. A bohužel v UKKčku vyjdou ty Secret Avengers, což je nejslabší tady z těch všech 3 řad. Vyjde první book, který se jmenuje Mission to Mars, a jak když to píše Ed Brubaker, což je solidní scénárista, tak tohle mu příliš nešlo. Secret Avengers jsou tajný Avengers tým, který založil Kapitán Amerika, aby je posílal na takový tajný mise, který prostě se nemůžou moc řešit v tisku a tak. Tvoří ho třeba Beast, Moon Knight, Valkyra, Ant-Man, agentka Carterová a tak dále. A děj se točí kolem toho, že oni letí na Mars, kde dělníci Roxnu našli nějakou korunu, kterou když si nasadí, tak získá nějaké ďábelské síly, něco takového, žádná sláva. Postupně dojde k eventům. První event je Fear Itself, který bude rozdělený na 2 části, což je docela blbost o tom, kdy se dcera Red Skulla syn snaží ovládnout New York a po ulicích tam chodí hromada různých nacistických robotů. A aby to nebylo málo, tak z oblohy začne padat několik magických kladiv a kdo ty kladiva chytí, tak dostane super síly a změní se prostě v takovou magickou bytost a ty kladiva chytí třeba Juggernaut, že kdo je chytí, Titania, Hulk a myslím The Thing jedno vezme a prostě je to strašně divný a všichni se mlátějí tady s těma kladivovýma záporákama a do toho se tam pletou Asgardiani a je to strašně divný. Battlescores je sračka, opravdu nevím, co to tady dělá. Ten komiks je prakticky známý jenom tím, že do toho hlavního vesmíru 616 přinesl po úspěchu filmových Avengerů černýho Nicka Furyho, u kterého se ukázalo, že to je syn toho původního Nicka Furyho a shodou okolností, že má prostě taky pásku přes to stejný oko. Potom video je Avengers Children's Crusade, což docela vítám. Představí se tím v češtině tým Young Avengers, což je poměrně příjemná záležitost, zejména teda pro holky, protože v tom týmu jsou homosexuálové. Potom vyjde X-Men Schizma od Jasona Aarona, poměrně fajn event, kdy se porube Wolverine se Cyclopsem a X-meni se rozpadnou na 2 frakce a všechno to vyvrcholí eventem Avengers versus X-Men, kde je vám už podle názvu jasný, o co půjde. Prostě tyhle 2 týmy se budou rubat a v tom sporu jde o Phoenix Force. A ještě máme 2 Daredevilovský tituly. Tím prvním je Shadowland, což opět
podle mě zoufalství, když tohle to vybrali do UKKčka. Je to event, který pohřbil Daredevila, dokonce mu hrozilo zrušení. Daredevil si tady začne velet ninjovskému klanu Hand a uprostřed New Yorku se postaví pevnost a takový obří hrad v japonském stylu a začne prostě vykonávat spravedlnost na tou Hell's Kitchen, začne zabíjet záporáky a ostatní hrdinové se ho snaží zastavit. A reputaci mu bude spravovat další Daredevil od Marka Waida, Daredevil Sons and Fury, což je úplně boží zrada, za kterou on dostal i Eisnerovu cenu. A to je oproti takovým těm depresivním Daredevilům od Franka Millera, od Bendise, takový optimistický Daredevil, kdy Matt Murdock se snaží užívat života, přichází o tu svoji advokátskou licenci a je to rozhodně skvělá řada, oni tam krásně hrají s tím jeho radarovým smyslem. Škoda, že u tohohle vyjde jenom první knížka. Tohle je prostě série, kde byste si minimálně prvních 5 booků měl přečíst každý, kdo má Daredevila rád. A jak tak koukám na hodinky, čas se nám nachýlil. To je pro dnešek všechno. Díky za pozornost. Super, že jste komunikovali prostřednictvím Facebooku. A za 2 týdny se s váma těším, tentokrát už naplno u recenzí, kdy se podíváme třeba na komiks od Čína, který se týká Balkánu a nepokojům na Balkáně, podíváme se na sérii Předstrážci a na některou třeba věcí z té DC New 52. Takže poslouchejte komiksové bubliny, lajkujte, sdílejte a mějte se fajn.